Takže hezký podvečer. Už? Už začínáme. Ježiš, to zase jste mě... Je teprve odpoledne. Podvečer je trochu, o 3:30 je. Vítám vás teda na prvním pořadu rozprav o českých médiích, který je tak trochu neobvyklý, protože máme mezi sebou vzácného hosta z daleké Ameriky, z New Yorku přímo, ale hlavně je to náš host, který se narodil v Brně, do kterého taky zavítá se svou knihou do svého rodného města. A je to jeden z nejznámějších autorů obrázkových knih, které spíše nazýváme autorské ilustrované knihy. Většinou jsou dvojí, že jo? Jedny jdou k dětství a mládí právě u nás v Československu, nebo k některým pověstem, jako třeba 3 zlaté klíče, anebo Zeď, nebo jak jsem vyrůstal za železnou oponou. A druhá vášeň Petra Síse je vybírat si zajímavé osobnosti, které ale mu nějakým způsobem konvenují, k tomu se ještě dostaneme. A těchto knih vydal už více, ne všechny vyšly v českém překladu, ale vyšla třeba kniha o Galileu Galilei a potom Mozart a potom ještě vyšla velmi zajímavá kniha o Charlesu Darwinovi, která získala mnoho cen. Posledním titulem, který dneska nesmíme křtít, protože křest bude přímo v La Fabrice, že jo, z letce Mrav, jsem pochopila, a je Pilot a malý princ, ke které se potom dostaneme taky obšírněji. Důležité je taky si uvědomit, že není to jenom tato tvorba, že Petra Síse je také volná tvorba. S tou veřejnou, kterou bychom se mohli setkat, je třeba Mozaika v metru právě v newyorském, anebo třeba Gobelín na letišti Václava Havla. Takže na počátek si pustíme jeden z filmů, který jste natočil, a přeju vám krásnou podívanou a poté začneme hned s besedou. Samozřejmě to nebude jenom tak, že budu se ptát jenom já, ale bude dáno i vám slovo. Tak jo, prosím. A budeme sedět. Teda. A budeme sedět, ano. Vy teď nemůžete k přístrojím tady. Ty filmy už jsou tak staré, že jako pro mě jsou jako, že je někdo udělal jiný, takže to je docela propojení s Prahou, že začneme. Hlavy, že? Paní doktorko, vybral jste film Hlavy? Ano, Hlavy. Tak film Hlavy, ten je asi z roku, asi před 35 lety jsem ho vytvořil pro krátký film, vyhrál Zlatého medvěda v Berlíně, ale jak mi potom řekl ředitel krátkého filmu, Pixa nevyhrál, protože by to byl dobrý film, ale protože ty Němci chtěli dát Čechům cenu, aby potom zase Češi mohli dát Němcům cenu. Nicméně mi to otevřelo cestu do světa, kde jsem pak dělal animované filmy ve Švýcarsku, v Anglii a dostal se tak i do Ameriky, abych dělal animované filmy. Takže film Hlavy. Takže to bylo dost typické pro můj život, když v tom, že to bylo vlastně vyrobeno ručně pod kamerou, což dneska, když mluvím se studenty, tak a řeknu jim, že to trvalo téměř rok, tenhle film, tak říkají, tak proč to by se dalo udělat za týden, kdyby si to udělal elektronicky, a že vlastně v tom byla taková ta symbolika, v které jsem vyrůstal, to znamená, vliv na to měla určitý poetismus, kterým člověk vyrůstal v tehdejším Československu, aspoň v tom okruhu rodiny. Ta škola, což byla Vysoká škola umělecko-průmyslová a pan asistent později profesor Jágr, a taky velký vliv vlastně 60. léta, co se týče hudby. To všechno se v tom nějakým způsobem mísí v tom filmu a já myslím, že to pak pokračuje dál v těch knížkách a kde je v tom i ten konflikt třeba s tím světem anglosaským nebo ve způsobu vyprávění příběhu nebo vybírání si téma, takže tak bych to asi shrnul. No, ano, určitě.
A v podstatě tento film vám taky otevřel, jste hned řekl na začátku, určitou takovou bránu k další tvorbě možná, ale ta dost dlouho trvala. A možná tím, že budeme se vracet k Malému princi, tak já jsem si znovu četla Dopis rukojmímu, který jste četl určitě také. A tady bylo pár řádků, které si myslím, že se vás také dotkly na počátku vašeho života. Nechci použít právě tu emigraci, že jo, v New Yorku. A ten tady píše Leonu Wertovi. Podstatné je, aby někde zůstalo, co nám pomáhalo žít. Zvyky a rodinné slavnosti a dům vzpomínek. Podstatné je žít pro návrat. A cítil jsem se ohrožen přímo ve své podstatě křehkostí vzdálených pólů, na nichž jsem závisel. Bylo nebezpečí, že poznám skutečnou poušť a začal jsem chápat záhadu, která mě dlouho znepokojovala. Takže možná těmito slovy bychom je otevřeli, jakým způsobem jste se k té celé opravdu už mnohostranné tvorbě autorských ilustrovaných knih dostal. No, tak to je taková, říká se, pregnantní otázka. To obsahuje spoustu věcí. Já jsem vlastně hodně věcí trvalo, protože já jsem nikdy nepředpokládal, když jsem emigroval, že jsem emigroval. Já jsem myslel, že jsem dočasně dělám filmy v Americe a jenom kvůli tomu, že ty filmy trvaly tak dlouho a že vlastně tehdy Sovětský svaz a východní blok zrušil účast na olympijských hrách v Los Angeles, tak jsem byl povolán zpátky a ten film, co jsem dělal pro Bob Dylan, nebyl hotov, tak jsem si myslel, dodělám film bude úspěšný a pak vysvětlím, proč jsem nepřijel, když jsem byl povolán zpět. To třeba se dneska mladým lidem nedá vysvětlit, že když někdo někoho povolal, že se musel dostavit. Ten film já jsem dodělal, ten film se nepovedl, takže by se líbil těm producentům, takže ho odmítli. Já jsem se najednou cítil, jako že jsem nedosáhl ničeho a v podstatě jsem se bál odjet zpátky do Prahy, protože jsem si myslel, že za to budu nějakým způsobem potrestán. Tak jsem si říkal, musím udělat něco podstatného, než pojedu zpátky a to pak se prodloužilo až do těch 30 let nebo něco. No a vlastně knihy jsem nikdy nechtěl dělat, protože jsme se sice na Vysoké škole umělecko-průmyslové učili dělat knihy, učili dělat v tom ateliéru, který se pak jmenoval Kreslené loutkové tvorby, jsme dělali všechno, čili i knížky jsme s panem asistentem, on byl převážně ilustrátor knih, ale ty lidi, co dělali knížky, mě připadali takový, to byli většinou takový velmi plachý lidi. Já jsem spíš vyhledával nějakou hlučnější společnost. A tak jsem vlastně pořád doufal, že uspěju toho filmu a byl jsem v tom Hollywoodu, kdy jsem tam opravdu strádal a jedna sběratelka umění, která u mě objednala obrázek, poslala bez mýho vědomí moje kresby tehdy nejslavnějšímu nebo nejvýznačnějšímu autorovi Ameriky, který se jmenuje Morris Sendak jmenoval. A on mě zavolal do toho studia, on mě zavolal na účet volanýho, což já jsem věděl, to jméno jsem znal, Morris Sendak, a on mě zavolal s tou otázkou, jestli chci dělat dětské knihy. A já, protože jsem neměl vůbec možnost se uživit, tak jsem řekl, že samozřejmě chci dělat dětské knihy. A on mi řekl, že jsem v úplně špatném místě Ameriky, protože Los Angeles je hrozný místo a že bych musel přijet tam, kde se vydávají knihy. Čili já jsem pak shodou okolností dostal zakázku na plakát Miloše Formana pro film Amadeus. Koupil jsem si starý auto a přijel jsem do New Yorku, kde jsem dostal, jim se zdály moje příběhy absolutně nepochopitelný, takže jsem dostal zakázku ilustrovat knihy. A abych vůbec mohl platit nájem a uživit se, tak jsem začal vlastně ilustrovat a stal se ze mě v tom momentě ilustrátor newyorských novin New York Times a začal jsem ilustrovat knížky pro děti. A časem jsem se snažil vytvořit svůj vlastní příběh. Napsal jsem příběh o duhovém nosorožci, který zase byl velmi, myslím, československé provenience. Nikomu se nelíbil v té Americe, ale jedna redaktorka si myslela, že v tom něco je. Asi 3 roky jsme nad tím pracovali, než ta knížka vyšla a já jsem začal vlastně vydávat svoje vlastní knížky. A těm lidem přišli takový jako... Byla to vlastně drzost ode mě, protože já vlastně nevím nic teď už vím, že mám děti, ale nevěděl jsem nic o dětství v Americe nebo o tradici amerických knih, ale
Takže jsem se díval na život kolem sebe, tak jsem udělal knížku o lidech, jak jedou ve výtahu, nebo lidech, jak mávají na ulici na taxíky, protože nějaká paní na mě mávala a myslel, že mává na mě a ona mávala na taxík. Tak to byly takové jednoduché koncepty a pak vlastně přišel rok 89 a já jsem si říkal, tak se vracím do Prahy, ale potkal jsem svoji ženu, kterou mám současnou, která je Američanka. Tím se to zkomplikovalo v tom, že jsme čekali. Poprvé jsme sem vlastně přijeli s tím, že tady budeme žít v září 89, že jsem dostal americký pas a já jsem jí říkal, jak malá strana je tichá, šli jsme se projít Nerudovou ulicí a všude šli v takový mlze lidi, kteří nesli kufry s dětma a tak a teď já jsem vůbec nevěděl, co se stalo. A pak jsme vedli asi skupinu 60 lidí, kteří se ptali, kde je německá ambasáda, takže jsme je dovedli k německé ambasádě. Ale to jenom chci říct, že do toho bylo, že ona měla tam nemocnou maminku a já jsem si pořád myslel, že budeme žít tu i tam a ty děti budou vyrůstat tu i tam a najednou ty děti jsou velký a my jsme spíš tam, i když já strašně často bych rád byl tady a teď jsem rád tady a zase ta rodina je napůl tam, takže to jenom říkám k tomu, že ty knížky, když člověk kreslí, tak stejně je to jedno, kde je, protože je v takovém nějakém váku a tím ještě ubíhá ten čas rychleji, protože pak z toho váku a vystoupí a zjistí, že všichni kolem zestárli nebo svět se změnil. A myslím, že jsem nikdy neměl plán třeba dělat knížky o těch osobnostech, jestli to byl Galileo, Darwin, ale že to byly spíš takový skoro nezbytnosti, jak vydávat knížky dál, jak se tím uživit nebo a i živit svoji pověst a najít něco, co by se zamlouvalo a i okruhu nějakých lidí, kteří o to mají zájem. Ale já stejně nemám, já nemůžu říct, že bych měl veškerou Ameriku, která o mě ví. To je prostě, jako by to bylo asi tady, většinou zjišťuji, že jsou to citliví takový lidi, kteří to sbírají, čili jako by to bylo asi kdekoliv na světě, mám svůj okruh fanoušků a sám doposud nerozumím tomu, což ty nakladatelé mají zájem, abych vytvořil co nejvíc populární knížku s nějakým hrdinou, jako by byl Veselý slon, nebo jako byl Krtek nebo Myšák, ale to se mi prostě zatím nepodařilo. No to asi se vám nepodaří z jiného ale mohlo by se prodávat nějaká kniha daleko více, že jo, kdyby opravdu ten zájem byl více položen na nějaké umění v životě, což jako nebývá. Ale spíše já se teď vracím k tomu Morisu Sendakovi. A já jsem ani vlastně neodpověděl na ten váš... Ne, to je v pořádku. K Morisu Sendakovi, protože on je držitelem nejvyššího ocenění za ilustraci ceny Hanse Christiana Andersena a v té době by vás asi nenapadlo, že vy to ocenění získáte také, že jo, no to mi ještě ani do teďka nedošlo vlastně. Což se událo asi před 2 lety, že jo, myslím si v Londýně. A tam je právě to zajímavé, že když jsem korespondovala tady teda s chybějícím nakladatelem, velmi dobrým nakladatelem Jáchymem Dvořákem, tak jsme právě uvažovali o nějakém kandidátovi za Českou republiku. A vlastně nás to napadlo, protože jsme si řekli, že ta Amerika je právě tak veliká a teď se vracím zase k tomu exilu a k tomu třeba pocitu, který nebyl poprvé samozřejmě vyjádřen v dopisu rukojmímu, že jo. A jsem velmi šťastná, že vlastně se to povedlo a že to mělo i takovou odezvu, i když se třeba mnohdy v tom světě a dokonce i u nás velmi málo kdy zjišťuje, že vlastně jste za svoji vlast, že jo, teda trochu menší vlast, že jo, to byla Československo, tohle Česká republika, ale přece jenom byl jmenován, že jo. No a v tom já se musím omluvit, že vy jste tak krásně začala s tím Leonem Vertem a já jsem se od toho odpojil, jak je mým zvykem, ale chtěl jsem to navázat v tom, že když vlastně píše Saint-Exupéry Vertovi, tak předpokládá, že to propojení s tou zemí, že se vrátí, jenže v té době to byla vyhraněná situace tou válkou. A pro mě vlastně po tom, co spadla ta zeď, nebyl problém přijet několikrát za rok, takže vlastně ten svět se svým způsobem smrsknul, ale zároveň ta Praha třeba, v které já jsem vyrůstal, se naprosto změnila v tom, že teď, když už tady nejsou moji rodiče, tak najednou to propojení, ještě díky tomu, že jsme na té malé straně, tak to najednou
je jakoby v takovém šíleném snu proti tomu, ne, že bych si přál, aby to bylo šedý a kapalo z lešení nějaká voda, ale vlastně to propojení takovýhle neexistuje a to podobné se stalo s tou cenou, kterou já jsem přesvědčený, že bych nikdy za Ameriku nemohl dostat, protože by tam bylo daleko víc lepších lidí přede mnou a hlavně nikdo z Iránu by asi nevolil pro někoho z Ameriky a takže tady to byla báječná kombinace, že jsem prostě za Českou republikou se mohl cítit na to být hrd. Já nevím teda určitě, jestli by byly lepší, že jo, ale prostě Amerika je velká a ty generace se tam jako nějak sčítají, o tom mám docela dobré povědomí, že jo, takže spíše proto. Ale vrátíme se k tvorbě a potom samozřejmě po chvíli už dám i možnost ptát se třeba vás, co jste tady přítomní. Hned, jak jsem otevřela Pilota Malého prince, tak jsem si všimla tak krásných těch symbolických kreseb miminka z křídélky, ale byla jsem právě zvědavá, kam se to bude ubírat, protože vy jste, někteří si ji dneska koupili, ale já jsem měla možnost už ji mít od nakladatele v PDF-ku, takže jsem si ji přečetla a zaujalo mě, že vlastně vás, ale v dobrém slova smyslu pohltila vlastně ta jeho vůle neustále létat, být co nejblíže k hvězdám a stát se taky, co si budeme říkat, jedním z takových nejvýznamnějších aviatiků, průkopníků, že jo. Takže i když to závěr nebudu prozrazovat, navazuje samozřejmě na jeho literární tvorbu, tak různé ty letecké nejen katastrofy, které ho nějak potkaly, ale spíše zážitky, které on měl a se kterými se svěřil buď do knih nebo do korespondence, že jo, vlastně až později, někdy v 90. letech se našla také jeho korespondence, nejen milostná, že jo, ale právě i o těchto jeho zážitcích. Tak myslím si, že tam je řada pozoruhodných věcí a překvapivých, že jo. Tak třeba i ta poušť 3 roky, že na ní žil teďko Cabo Chuby, protože se to zřejmě četlo, protože to bylo španělské Maroko, že jo. Takže všechny tyto opravdu významné jeho životní okamžiky jste dokázal vtělit do, řekněme, možná útlé i knihy, že jo, což třeba studenti budou mít radost, tlusté romány nechtějí moc číst, tak ale samozřejmě je to podmíněno tím obrazovým doprovodem, takže v tom je to jedinečné. A teď spíše se vrátím k té otázce, proč jste si vybral právě zrovna život Antoana de Saint-Exupéryho pro tuto biografii? No tak v tom jsou asi 3 aspekty a ten pro mě nejzajímavější je, že vlastně moje sestra mi předala nějaký zápisníky mýho otce před, nevím, asi 5 lety a on si pořád psal takový deníčky a on vlastně už tady 13 let není, ale v tom deníčku, kde si psal ty svý nápady, jsem se najednou vybavil, že když byl v New Yorku a šli jsme přes Centrální park, tak on tam píše, že u Centrálního parku v domě v 42. patře, nebo velmi vysoko, takže to byla jako kabina letadla, bydlel Saint-Exupéry, který napsal Malýho prince. A já jsem do té doby ani neuvažoval, kde, jak Saint-Exupéry napsal Malýho prince. A najednou se mi vybavilo, že ten otec mi dal ve 12, já dneska říkám ve 12, 13, já nevím přesně, kdy to bylo, ale vím, že ten otec jako říkal, toto je podstatná knížka, kterou já jsem četl s nějakým větším úsilím, než bych asi četl Verneovky, nebo já nevím, co jsem v té době četl. A že ta knížka mi přišla jako plná poezie, jako plná naděje, jako plná podivných snů a vlastně o naději do života a že jsem si říkal, že ji napsal někdo s francouzským jménem, které zní velmi aristokraticky a myslel jsem si, že to... Ale moc jsem potom nebádal. Pak jsem zřejmě četl Země lidí a vím, že ten otec se intenzivně tím zabýval a najednou v tom New Yorku přivedl ten fakt na světlo, že ten Exupéry psal v New Yorku. A já jsem říkal, proč ten Exupéry by psal v New Yorku. A s tím otcem jsme jeli dokonce na Long Island, což je takový podlouhý ostrov u New Yorku, kde ten Saint-Exupéry v takovém velkém domě měl napsat převážnou část toho Malého prince. A tím pádem já jsem začal zkoumat ten jeho život a začal jsem to propojovat a zjistil jsem, což bylo pro mě významné, že Exupéry byl v exilu
že dokonce řekl, že exil není nikdy dočasný, že je to trvalá nemoc, což je pravda, ale že on se vlastně nebyl schopen naučit nikdy anglicky, což omlouval tím, že říkal, že má dost problémů s tím se naučit dobře francouzsky, ale že žil v New Yorku 2 roky během války, kdy nemohl létat, ale vlastně, protože byl velmi společenský a vykládal po kavárnách a v taxících, jak jsme si říkali s Davidem, svoje příhody, takže až je dovedl do dokonalosti, je potom zaznamenal do knížek. On najednou byl strašně sfrustrován v tom New Yorku, protože neměl s kým mluvit, protože neuměl jazyk. A mně se to tak propojilo, že možná z toho vznikla ta podivnost a ta nádhera toho Malého prince, protože on nemohl s někým komunikovat. I když je zajímavý, že zase se seznámil se spoustou krásných žen, který neuměli francouzsky. A dokonce jedna z nich ho inspirovala k Malému princi, což nevím, jak se to stalo, ale v těch všech, to pak se stane během těch různých životopisů, prostě jsou prapodivná fakta. Takže já pak jsem byl fascinován, že třeba jsem znal malířku Hedu Stern, která zemřela asi v 99 letech, která byla mladá, krásná Rumunka, s kterou on se seznámil a stala se ženou Sola Steinberga. Ale prostě tenhle ten fakt jeho emigrace, a proto se udělal obrázek takového aligátora, který je nepřátelský, jako je ten Manhattan, a ten Exupéry touží potom se vrátit do Francie, přihlásí se do svobodné francouzské armády, jede do severní Afriky, kde je jeho velitelem syn prezidenta Roosevelta. Oni si myslí, že bude jenom vlastně taková ta, je bude 44 let, že bude jenom jejich mluvčím, ale on se zase tou svojí výmluvností dopracuje do toho letadla. A vlastně ten příběh mě se propojil a já jsem chtěl udělat příběh, jako je ten obrázek toho pilota v tom letadle, že to byl příběh i Malého prince, protože je to pilot a malý chlapec, i příběh mýho otce a já jako jeho syn, i vlastně ten Exupéry ve 12 letech přemluvil nějakého pilota, aby s ním letěl nad polem, takže to vlastně splňuje 3 ty věci. Já musím říct, že zase ve svém, jako vždycky, každou tou knížkou se poučím, že jsem si domníval, jako třeba tady, že každý ví, co je Malý princ, že ta knížka, protože už vyšla v Americe, jsem zjistil, že ne každý ví, kdo je Malý princ, nebo že by je zajímal, kdo ho napsal. Tady je to nejprodávanější kniha pořád v Albatrosu. No, tady je to krásně unikátní taková společnost, kde to každý ví. Ale tam prostě není divu, že někdo prostě nebude v některých jiných etnických částech Ameriky se zajímat o Malého prince. Druhá nevýhoda, že Malý princ se stal skoro symbolem jakýhosi náboženského nadšení, že různý lidi mají citáty z Malého prince vytetovaný a potom se dívají na tuhle knížku a říkají, no ale tak tohle to tam není. Dalším podnětem pro mě druhým bylo to, že asi před 10 lety Amnesty International chtěla vydat knížku Malého prince a zeptali se, jestli bych ji ilustroval s tím, že ji měli napsat Bono od skupiny U2 a v té době musela se zažádat rodina Saint-Exupéryho, jestli by dala povolení k tomu, že ta knížka by vyšla. Ta knížka měla vyjít jenom pro dobročinný účely a předpokládalo se, že bude, promiňte, já neumím vypnout, to není můj telefon a tak to je takový nezdvořilý. A takže ta rodina, to trvalo asi 8 měsíců a ta rodina prostě řekla, že k tomu souhlas nedá. I když to by předpokládali, že se toho prodá třeba 1,5 milionu výtisků pro tu Amnesty. A mě to tehdy se dotklo v tom, že jsem nevěděl, že někdo může dát souhlas nebo nemůže. Je zajímavý, že Francouzi myslím, budou mít ty práva na to až do roku 2033, protože on je vlastně národní hrdina. A já jsem se snažil taky vymyslet ten příběh tak, abych vůbec nepoužil žádný citát nebo nedělal nic, co by bylo podobné té knížce, těm ilustracím. To se trochu v českém vydání teď změnilo, ale v tom původním americkém já se absolutně vyhýbám tomu, že bych přímo použil citát nebo obrázek jeho. Samozřejmě já jsem pokládal za ohromnou výhodu, že nikdo neví, že Saint-Exupéry napsal Malého prince v New Yorku a než ta knížka měla vyjít, to bylo asi měsíc předtím, otevřeli velkou výstavu v Morgan Library, která byla jenom o tom, že jak Saint-Exupéry napsal Malého prince v New Yorku. A takový je osud. A výstava pomine, knížka zůstává, že jo? Čili takhle, promiňte, prostě takovouhle zdlouhavou odpověď zase.
Možná, že bychom mohli přistoupit, když jste přinesl tu maketu. No, ale že tady není tolik lidí, tak oni to nemůžou nechat kolovat, protože nedosáhnou na sebe. No, ale já jim řeknu, aby dávali velký pozor. No, aby hlavně, ano, aby nic nejedli přitom. Aby nejedli, protože to je opravdu jedinečná příležitost. A potom... Tak tohle je jedna z mnoha maket, který já dělám ke každý té knížce. Tady to bylo ještě o to obtížnější tím, že ta paní vydavatelka, s kterou já jsem pracoval 27 let, měla mrtvici, tady jsou ještě její poznámky k tomu a v podstatě to ukazuje takovou určitou volnost, kterou pracuji, když dělám na těch maketách, která pak se vytratí, když dělám tu hotovou knížku, což mě asi bude fascinovat do konce života, proč se tomu tak stane. Takže tohle je čistě maketa ty knížky, kterou prosím nechám kolovat. A v podstatě už to k ničemu tak maketa nebude, takže i když byste na to třeba prskli nebo tak to tak... Tak jo, a já si myslím, že na počátek to bylo krásné vyprávění o životě, tvorbě v Americe a o tvorbě taky Pilota a Malého prince. Abych se neptala pořád já, tak bych chtěla vám dát možnost. Tady Lucie Šťastná vám předá mikrofon, takže se klidně ptejte. Samozřejmě mohu se ptát pořád já dál, ale přeci jenom mi to připadá, že by bylo zajímavé, že třeba vás něco napadlo. Že... Vy mluvíte tak hezky a já strašně dlouho odpovídám, protože já jsem teprve přistal předevčírem a jsem nadšen z toho, že se domluvím. Si myslím, že se domluvím. Možná některé slova se změnily za tu dobu. Ne, není to tak strašné. Spíš možná... Dneska jsem slyšel hrozný český slovo, který jsem neznal, což je něco jako když je věkovetchost. Jak já jsem říkal, já nevidím a moje sestra říkala, to je věkovitost, ne? Jak? No to je strašný slovo. Jakože, on říkal, to máš vetchozrakost. To zní strašně. A to bylo vždycky to slovo. Jsem tomu nevěnoval pozornost, tak mám tu... Nenosil, no. A to zní jako už takový, no tak to už s tím nic nenadáš, to už je vetchozrakost. Takže dobře. Chce se teda někdo zeptat? Nebojte se, myslím si, že je to... Jo, tak pan profesor. Na tu maketu. No. Ty jsi předtím hovořil o animovaném filmu, o těch nových technologiích. Dneska tady v Čechách, já mám pár kamarádů grafiků, teda oni jsou to kamarádi mých málem vnuků, tak oni říkají, tohle to už je stará věc a koupí si ty meky s tou tuškou na provázku, nepotřebujou ostrouhátko, ořezávátko. Napadlo tě někdy vyhodit štětce od strouhané tušky a zkusit teda to dělat na počítači? Já jsem myslel, ne, já mám kamarády, kteří to nějak propojili, že pracují, že třeba se nemusí dělat, jako já jsem třeba pro tuhle knížku udělal o 40 obrázků víc, ale mě to bavilo svým způsobem. Ale jako ty lidi se pak začínají ptát, jako v mý rodině, jako tak už na tom pracuješ 2 roky. Ale jako pro mě není jiný řešení, protože mě to svým způsobem, jsem na to zvyklý a možná jsem línej si navyknout na ty nové techniky, anebo mi to neuspokojuje. Ale zase je taky pravda, že když celý den potom se dívám na ten obrázek, když ho maluju, tak potom výjdu z toho ateliéru a díky té právě najednou nemůžu vůbec ty oči, nevidím nic, protože mám tu vetchozrakost, že jo. Ne, napadlo mi to, ale myslím, že jako já najednou jsem si uvědomil, že mi to zahlcuje tohleto všechno. Ale možná je to lenost, možná je to lenost. No, že ale prostě ne. se nechci tomu, protože najednou jsme se o tom bavili teď s tou sestrou, s těma brejlema, než najít to číslo a teď se všem a zjistit, co se děje ve Sýrii teďkon a co se děje a teď už jenom dostávat takový ty zprávy. Tak dřív byla výhoda, že prostě možná, já vím, že to je strašný to říct, ale že třeba se člověk dozvěděl nějakou příhodu v hospodě a říkal, fakt tohle, to se stalo a teď už si to všechno... A i ty nakladatelé u této knížky bylo v Americe říkali, no ale to musíte vysvětlit, kdo bojoval za 2. světové války proti komu, protože to byla OSA a to byli spojenci. A pak říkali, co to byly kolonie, tak musíte říct, kdo měl kolonie, protože... No a to jsou takové věci, s kterými jsme možná vyrůstali, možná je dobře, že lidi už neví, kdo proti komu bojoval a kdo měl kolonie, ale to platí i k tomu umění, no.
Takže já možná jsem spíš byl línej se tohleto naučit. No ale já musím říct, že jsem byla v Boloni zrovna ten rok, kdy tam měl Petr Sís výstavu jako nositel ceny Hanse Christiana Andersena v Boloni je největší výstava a myslím si, že ve světě se nejvíc cení právě ta ocenění, která se tam dostávají, které vy třeba 2 máte, že jo, za zeď a Charles Darwina. A tam jsem byla s kunsthistoričkou velmi známou, nebudu jmenovat, a prohlídli jsme si výstavu mladých ilustrátorů a pak jsme šli k vaší, ona říká, jo, tak konečně uvidím dneska nějaké umění, řekla. A tak já jsem pochopila, protože přeci jenom to byl rozdíl a bohužel u těch mladých autorů byly tam velmi zajímavé, řekněme, takové jako představy jejich, ale já to taky poznám a jsem přitom like, že je to děláno na počítači, anebo že je to prostě perokresba, která je že digitalizovaná a potom dobarvovaná na počítači. Takže všechno má své a myslím si, že přece jenom to umění jde jinými cestami. No? Ale je pravda, že někdy je příběh velmi jednoduchý, který člověk nad ním stráví, třeba by nad ním neměl strávit tolik času, protože by to šlo jako velmi jednoduše lehce říct, ale díky tomu stylu třeba najednou by se to dalo udělat, jako třeba když mám tuhletu maketu, kterou kreslím bez nějaký zodpovědnosti a potom to někomu ukážu a on řekne, proč bys to nevydal takhle, proč chceš dobrovolně strávit další rok. Takže možná to má svoje výhody, jako když člověk umí skicovat, jako když člověk je třeba karikaturista, to udělat rychle. Ale já vím, že jsem měl učitele, jak jsem byl v tom Londýně rok, to byl takový známý kreslíř, taky držitel Andersenovy ceny Quentin Blake, který ty jeho kresby vypadají velmi jednoduše. A pak, když jsem ho navštívil, tak jsem zjistil, že dělá, to možná byla pravda i s panem profesorem Jágrem, že to vypadalo třeba někdy velmi jednoduše, ale šlo to mnoha variantama, než se to stalo tak jednoduchý. Čili možná i na těch, já myslím, že přijde generace lidí, kteří budou vyrůstat, nebo už je, a ty najednou budou s tím dokazovat neuvěřitelné věci. Dobré. Mě to uspokojuje čím dál tím víc, až skoro moc. Až skoro moc v tom, že najednou bych mohl udělat 1 variantu toho obrázku a teď mám třeba 5 variant toho obrázku, protože mi to baví, ale pak nevím, která ta varianta je lepší. No jo, ale jako je to zajímavý, protože ty barvy voní, nebo tisk voní, nebo štěce, ale to bude asi pro každou generaci něco jiného. Pro některé lidi možná voní ty počítače. Počítače nevoní, teda, ale dobře. Tak dobře. Jo. No moje žena, když byla těhotná, tak řekla, že bych měl přestat, že já jsem škrábal olejový pastel, tak řekla, že bych měl přejít na akvarel a pak řekla, že vůbec bych měl si najít studio někde mimo dům, protože ty děti by mohly být porouchaný tím. Porouchaný. Dobře. Je ještě nějaký dotaz, nebo mám pokračovat? Já mám ještě několik dotazů a ještě máme chvíli čas, protože potom dám samozřejmě možnost těm, kteří si koupili knihu nebo přinesli knihu, aby dostali... Nemáte vodu někde? Je tady, jo. Kde pak dejte trochu vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře. Nožkama nahoře. Bojím. Jo, omlouvám se. Tak. Ne, dobrý. Takže teď se zeptám na takovou radostnou věc. Jakou máte vlastně radost toho, že ty knihy jsou přijímány opravdu po celém světě? Pro všechny jsou vydávány ve všech jazycích. A když jsem byla v Mexiku, taky jsem tam viděla 1 knihu ve španělštině, že jo, samozřejmě, vaši vydanou. Tak přeci jenom je to takový pocit, že můžete ovlivňovat nejen dětské duše, protože, co si budeme říkat, většina těch titulů, včetně tady Pilota a Malého prince, je i pro nás velmi zajímavá, že jo, a podnětná, inspirativní, to můžu říkat v celé tom přijímání těch knih. No je to krásný, ale je to takový, jako jak už potom si na to zvyknete, tak si říkáte, někdy si vzpomenu, jako když člověk chodil na tu Umprum a říkal si, kdybych měl výstavu, nebo kdyby mě vydali knížku, nebo kdyby, tak potom vlastně
někdy tomu chybí ten osobní pocit, že dostanete ty knížky z těch zemí, ale někdy potom jet do té země, jako bylo to Mexiko třeba, nebo jako byla ta Indie, tak je prostě najednou rozdíl vidět ty děti, který opravdu tu knížku mají. A nebo Tibet, taky jste byl vlastně v Tibetu. Díky v Tibetu jsem právě nebyl. Nebyl? Tak a kde jste dostal tu cenu? To bylo v klášteře tibetském ve Švýcarsku. Jo, tibetský a vypadá to jako, ta fotka vypadá jako v Tibetu, tak já neříkám, že to nebylo v Tibetu, protože lidi si myslí, to jsem tibetský klášter, tak vůbec mě nenapadlo, že by to nebylo v Tibetu. Tak jsem to chtěl. No, tak kdybyste se nezeptala, tak to vypadalo jako, že jsem byl v Tibetu. Tak to se povedlo, dobře. No a... Ne, takže to je krásný, no. Je možná i zajímavá existuje ještě nějaká třeba i písemná, nejen mailová samozřejmě reakce právě z toho světa, která vás třeba překvapila? Je to úplně jedno, na jaký titul. Mě nejvíc překvapil opravdu učitel z Rožňova pod Radhoštěm, který učí v nějaké škole, která se jmenovala jako Sněhurka, nebo jak se jmenovala? Taková, a on jel učit do Etiopie, do Afriky. No. A vybral si tuhletu knížku o tom Tibetu v angličtině pro ty studenty v té Etiopii. Aha. A oni všichni k tomu namalovali obrázky a napsali příběhy o svém Tibetu v Etiopii a o svém... A to bylo neuvěřitelné. To se mi líbila ta kombinace. A poslali vám to teda? A poslali mi to. Aha. Já jsem pak si s nimi i psal, ale bohužel pak jsme se zase, jak to chodí, ztratili. A to byla právě... Nebo Hrášek se to jmenovalo, takže měla takový roztomilý jméno, škola v Rožnově pod Radhoštěm. Tam on učil až teď, ale on předtím byl učitel, který učil v té Etiopii. A český učitel, který učil, tak to mně přišlo jako krásný. A pak je dojemný v tom Mexiku, kde mají strašně dětí, který, jak říkají, možná budou mít 2 knížky za život, nebo 1 knížku, protože žijou v těch velmi chudých oblastech a Mexické ministerstvo kultury vybere knížku, který vytisknou hrozně moc a ten autor souhlasí s tím, že to bude zase bez nějakého nároku na honorář a oni to pak těm dětem dají. A to je taková zodpovědnost, člověk říká, že nějaká holčička v nějaké vesnici v horách mexické má nějakou knížku a teď se říká, co ten člověk, o čem to píše, že jo, nebo něco. A to už jsem se nedozvěděl, takže možná mají ráda, že mají knížku. To určitě. No a ještě jsem tak přemýšlela, vlastně řada knih, je to už skoro přes 20, že jo, těch knih, co jste napsal, nakreslil, všechny, vyšla v češtině, ale připadá mi, že by se měl ten celek taky douzavřít, že nějak pořád to vychází přesně, buď ty osobnosti, nebo ty vzpomínky na dětství a mládí. A právě když jsem měla možnost v ruce držet Madlenku, tak musím teda asi přimět taky pana nakladatele napsat mu, protože si myslím, že by měla už opravdu odezvu, protože dnes současné děti taky žijí už v globalizovaném světě a cestují, že jo, a tak samozřejmě v těch 90. letech byl strach o to vydat takový příběh jenom pro vás, ale vy byste to mnohem lépe vyložili. Je to o holčičce, která se setkává, že jo, ve své ulici v New Yorku nebo v okolí New Yorku s různými lidmi, že italský zmrzlina, všech národností. A je to právě takový jako opravdu zajímavý v tom, že i dnešní děti by, české děti, potřebovaly víc teda podle mě přeložit takových knížek a ta tady třeba visí. Samozřejmě je těch příběhů na toto téma víc, ale ta nějaká multikultura a všechno to myslím si, že by bylo důležité. Pokud byste měl ještě jiný námět vaší tvorby, protože opravdu všechny nevyšly ještě v češtině. Já myslím, že ty nejlepší vyšly a pro mě je to vlastně výhoda, že jsou některé knížky, kterých jsem docela rád, že nevyšly. Takže já vlastně můžu tady doma, jako mám všechny knížky, s kterými nemám problémy. A zase vidím, pro mě je to ohromná satisfakce, protože když přišel rok 90, tak nakladatelství Albatros se rozhodlo, že vydá 3 zlatý klíče a Hvězdnýho posla. A potom za mnou přišel ten pan ředitel Slavík, nebo jak se jmenoval, a říkal, pane Sýs, vaše knížky jsou moc náročný na vytisknutí a nedají se v Česku prodat. A vlastně mě odvrhl a v tom momentě přišel
ten Joachim Dvořák z toho Labyrintu a já vidím, jak je to, protože on vlastně, to je malý nakladatelství, kdy on s malým kolektivem lidí nebo vydává všechny tyhle ty knížky a vidím, jak je to těžký ty knížky prostě na ten trh uvízt. Takže já jsem vlastně vděčný, že za tu dobu vyšlo těch knížek snad 10. Ano. A třeba vidím, že jak on musí rozvažovat nad tím, jestli... Jo, ještě u Paseky vyšel podivuhodný příběh Eskimo Velcla, který byl hned rozebrán a který taky by se možná mohl znovu vydat. A pak ještě jedna knížka Maxe Bollingera s vašimi ilustracemi. A to mi rovnou nakladatel řekl, nebo teda redaktor řekl, že udělali větším písmem vaše jméno, než Maxe Bollingera. No a to že bylo sporný, to už nejsem tak úplně rád, protože to byla knížka moje vůbec první knížka, když jsem odešel a to je taková, jako to už bych se tak... Kdyby to bylo na mě, tak bych tak rychle s tím neběžel to dávat na trh. Ale no prostě není to jednoduchý a já jsem vlastně vděčný za to, co je. I když je pravda, že mi to představuje trochu v jiném světle, protože já mám třeba celou sérii knížek pro úplně malé děti, které jsou velmi jednoduchý, který jsem dělal pro syna o tom, jak se malý chlapeček stane hasičským autem nebo buldozérem. A to myslím, že jsem dělal pro něj tehdy, když byl malý, teď je mu 20 a pro mě je to skoro jako, že to je zasunutý v čase. Ta Madlenka je pravda, že najednou tohle je mezinárodní společnost, ale jako taky to neberu, já to bral jako osobní dárek jim a jak jsou teď najednou dospělí, tak si říkám, tak to se stalo, to bylo. Dobře. Ale teď jsem dodělal knížku, která je tak barevná a tak úplně, která je o zmrzlině jenom. Jo, a to jsem teda zvědavý, to jsem ještě ani panu nakladateli neřekl, že jsem to udělal. A to je spíš taková vzpomínka na dětství a taky je to takový, jak jsem si pořád říkal, že bych něco chtěl udělat o té Americe, tak tam ty lidi jsou zmrzlinou posedlí. Já teda možná tady už taky, ale ty zmrzliny jsou zelený a modrý a růžový a jsou na nich různý posypy různých barev, tak celá ta knížka je z těchto, je to vlastně historie zmrzlivě zdánlivá a je to o chlapečkovi, který jenom říká svýmu dědečkovi, ano, já celý léto čtu, ale on čte názvy těch zmrzlin a já počítám, ale on počítá ty zmrzliny, já píšu, ale on píše o zmrzlině jenom. Takže je to dost takový jednoduchý koncept, až možná děsivý. Já jsem teprve včera dostal PDF těch nátisků, až jsem se lekl, protože najednou jsem to viděl v Praze a teď jsem si říkal, co jsem to spáchal, ale možná se to tady nikdo nedozví. No. A nebo naopak, to bude prostě jako zmrzlinářská společnost, to bude všem dávat. Tak ještě pořád bych chtěla vám dát, jo, dobře, tak... No. Jestli jsem četl správně, tak vy jste v nějakém z rozhovorů říkal, ještě předtím, než jste napsal Exupéryho, že přemýšlíte buď nad Exupérym nebo nad Čapkem. A jestli to téma pořád držíte, nebo jestli jste se už vzdal? Teda. To já jsem říkal víc věcí. Já jsem myslel na... Ne, to jsou ale komplikace života spíš, co je člověku blízké a co je realita toho, co se děje v knižním... Říká se tomu knižní průmysl? Ne, v průmyslu, no. Protože spousta těch nakladatelství, které byly malý nakladatelství a umělci naklonění, nakladatelé se stali součástí velkých konglomerátů, který ani nejsou vlastněný vlastně Američanama, jako jsou to dva německý velký konglomeráty. A ta tendence v těch knížkách je spíš uspokojit ten trh. Takže třeba, jestli mě je blízký Čapek, tak už 20 let jsem měl problémy třeba velký s válkou z Mloky, protože ty mloci jsou interpretovaný samozřejmě rasově. A ty věci, které, a i pohádky, to stejný s Komenským zase byl problém jako s Newtonem kvůli náboženskému aspektu a jak já bych třeba dal signál někomu, komu bych nechtěl dát signál. Čili vždycky z těch věcí, které jsou na tom, u kterých přihořívá, je otázka, který se uchytí, nebo kolik času tomu taky bych mohl věnovat, protože teď začínám už s těma očima, že s tím to, a už nevím, kolik knížek ještě udělám s tou plachostí, nebo co je vetchostí. A no, už byl vetchej, teďka ona už taky
A lidi si myslí, že je to nadšení, že jako jdu z knížky do knížky s velkým nadšením. To jsou taky spíš někdy otázky, kolik stojí ty školy a tak, že jo? No jo, 2 děti na vysoké škole a jedno 900 kilometrů, že jo, vzdálené. No. Tak to je... Ještě v jižních státech. Ještě v jižních státech. Tak to je pravda, to určitě. A když jsme se tady bavili o těch držitelích, my tady hážeme jména těch držitelů cen Hanse Christiana Andersena tak jenom pro všechny, protože já jsem si je spočetla. Dává se ta cena od 60. let a jich pouze 26 na světě. Takže jenom abyste věděli, že je to opravdu cena, která za to stojí. A vracím se teďko i k té výtvarné možná škole nebo našemu uměleckému proudu ilustračnímu, který jste tady nasál, že jo, a samozřejmě pořád ho vnímáte, sledujete, takže my jsme jedna z opravdu z nejlépe hodnocených zemí, co se tohoto týče, protože Jiří Trnka, první profesor, že jo, který potom teda záhy zemřel, že jo, je držitelem, potom Květa Pacovská a vy. A kdybychom brali Československo, tak samozřejmě bych nemohla zapomenout ještě na takového fenomenálního ilustrátora a malíře Dušana Kálaje, že jo. Takže jenom, abyste měli takovou představu, jak to vypadalo s tou cenou. No a já myslím, že to, jako je to, já vám děkuju, že jste mi navrhli a že jsem to... Ne, o to nejde, to jenom já ale jsem taky chtěla... to bylo ohromný štěstí, kde já sám jsem byl v Boloni, když byl... Toho jsem se děsil, protože oni vyberou těch lidí, každá země vlastně navrhne. Jednoho autora, jednoho ilustrátora. A já jsem byl u toho, když pan Born, kterýho si nesmírně vážím, byl, oni pak ohlásí ten úzký těch 5 lidí. A tam byl. A tam byl, a to já jsem tam byl a myslel jsem si, že jak to všechno chodí v těch porotách a tak to nedostal. A třeba si myslím, že pan Born si to zaslouží 1000krát víc než já, ale to člověk nemá říkat, že já jsem pak udělal tu chybu, že jeden ten člověk, kterýho si velmi vážím, to nedostal, ten se jmenuje John Birmingham a je z Anglie. A on seděl u snídaně v té Boloně, tak já jsem k němu šel a já jsem mu říkal, já mám vaši práci rád, já to neměl, to jste měl dostat vy, nebo něco. A on z toho byl úplně tak jako říkal, no tak když jsi to dostal ty, tak mě tohle to neříkej. Takže to budu to brát, jako že jsem to měl dostat a tak to je. No jasně. Dobře, máte ještě někdo nějakou otázku? Kdo to překladám a kdo to překládá? Jo. To je velmi zajímavá otázka, protože by se dalo říct, že já jsem zkusil přeložit toho Hvězdného posla a pak to dopadlo to hrozně. Takže pak jsem byl vděčný panu Dvořákovi, že i Darwin hlavně a Tibet taky. A tohle je přeložený velmi tak poetický, populárním, a je to, ale mně to připadá, že je to taková bystřejší čeština, než bych měl já. A to se dá těžko vysvětlit, protože když jste pryč, tak já přijedu zpátky a myslím si, že mluvím česky. A někdy si připadám trochu jako opilý. Někdy jsem opilý, ale někdy si připadám jako, že tak jako mumlám. Jak říkala paní, to mi říkala teď, někdo říkal, vy pořád mluvíte a pak zapomenete na to, co jste chtěli říct. Ale to v tom to není, ale ten jazyk se vyvíjí bezesporu. Čili já myslím, že je to překládaný a nevím, jestli bych to dokázal, protože ani ta řeč, který je to napsaný, to není vlastně moje řeč, protože já to napíšu nějakou angličtinou, která je spíš česká, když to napíšu, a pak to prochází tím procesem, kdy hlavně to ukážu svojí ženě, ta to upraví a pak si začnu myslet, že jsem to napsal já a potom ona pak jdem někam na večeře a někdo říká, tak já jsem hrál na kytaru na jedné desce a oni mi ani nedali na té desce žádnej titulek. Ona říká, já přesně vím, jak se cítíte. Takže já jsem závislý na spoustě asi dalších lidí. Pro mě taky to slovo, já myslím, že není, že díky tomu, že se neumím v tom jazyce vyjádřit, protože jsem v něm nevyrůstal, takže vlastně se to snažím nakreslit a proto to má možná různé vrstvy. A vím, že najednou, když teď vycházela ta knížka o tom Exuperym, tak mi pan nakladatel poslal českou knížku starou s tou titulní stránkou Heleny Zmatlíkový a najednou, když jsem to četl v té češtině, tak to na člověka promluví těma pocitama, který měl jako dítě, protože přece jenom je to ten jazyk, kterým na něm mluvila maminka, nebo to je u některých věcí. U některých věcí to vůbec není, některé věci se nedají číst, ale některé věci jsou neskonale dojemné právě tím, že člověk je
daleko. No. No, to určitě. No, taky je zajímavá, v každé knížce je jiná barevnost. Tady je taková modrá a béžová, a když je válka, tak to jde do ruda. A v té zdi to také, tak to ty barvy hrály. Tady je to až hodně barevný, tady jsem se až myslel, tak jestli jsem to nepřebarvil. Ale ne, tam je to... To měly být jako pocity, no. No a potom ty kruhy těch různých osobností, to je hodně zajímavé, které třeba ovlivňovaly a tak to se mi zdá, že je to úžasně jako u toho Malého prince, Děkuju. zejména zvládnout. No to je hlavně taky díky, že to je krásně vytištěné. Někteří už ji držíte v ruce. V českém Těšíně. Zatímco třeba v Itálii vytiskli na papíře, který je matný, takže ty barvy najednou jsou. Aha, takže to je zajímavý vidět. Já jsem teď viděl zatím korejskou, holandskou, francouzskou, Němci taky mají, myslím, částečně matný papír. Takže to je potom zajímavý vidět ty různé varianty. No. A stejně je zajímavý taky i to téma, když jste mluvil o Německu, tak mně přišlo zrovna upoutávka, že vyjde ještě kniha Lindbergh, takový, ale ten příběh o té myši, Kuhlmann, nějaký Torben, tak jsem říkala, tak vrací se to nějak celkově a není to výročími, nebo je? Není. Přece k tomu počátku aviatiky najednou i v těch obrázkových knihách. Což je hezký, že to říkáte, protože já jsem se díval jako najednou mě napadlo, že malí děti dneska, že jako my jsme měli toho Vernea nebo tu romantiku těch prvních letů a těch balónů. A ty jsi říkala, ty malí děti třeba dneska mají jako romantiku prvního astronauta na měsíci nebo něco, že možná ty letadla už jsou pro ně příliš vzdálený. I když zase to možná bude specifický jinak v Česku nebo v Evropě, než to bude v Americe. Já si myslím, že tady dochází k určitému takovému nostalgickému vnímání a dokonce i ty děti se k tomu vrací. A dokonce mám pocit, že i studenti rádi drží v ruce víc knihu teďko, když už na všem technologickým vyrostli, i přesto, že dělají krásné třeba filmy a rozhlasové pořady. Vidím tady kolegu Lokšíka třeba. Takže ta nostalgie po tom starém světě, že jo, když jsme u té věkovitosti nebo vetcho. Už to nebudeme rozebírat. No. Takže tak to. Tak se ještě ptám tedy teďko naposledy, jestli chcete se někdo ještě zeptat našeho hosta něco. Pokud nevadí, všichni, kdo jste si koupili... Jo, tady je, tak Vítek Benešovský tak jemně jenom zvedl ruku, že jsem ho nezahlédla, tak prosím. Prosím vás, já bych se rád zeptal, jak se tvářil americký nakladatel na příběh vlastně o dětství za železnou oponou? To bylo zajímavé, protože to, kdybych nepracoval s touhletou redaktorkou, s kterou jsem pracoval, která právě v červnu zemřela, Frances Foster, tak by se to asi nikdy nestalo, protože to vlastně vzniklo z toho, že já jsem se snažil svým dětem vysvětlit absurdity toho života, který do dneška nepochopili, protože do dneška říkají, když se ti to nelíbilo, tak proč si nešel pryč, nebo proč si musel stát ve frontě na něco. A tak já jsem se to snažil nějakou jednoduchou formou, což vlastně nejde to vysvětlit. K tomu jsem dělal nějaký obrázky a z toho vznikl nápad udělat knížku, ale ta knížka byla jako komiks, kdy rodina cestuje v autě a ten tatínek se to snaží vysvětlit a to šlo celou tou knížkou a vždycky se stane emotivní a ty černobílé obrázky byly vysvětlení, z čeho ten tatínek je vlastně emotivní. A já jsem pak pochopil, že to nějak nefunguje a celou tu věc jsem zastavil a zrovna teď jsem mluvil na památeční nebo slavnosti za tu nakladatelku, což je ten zvyk, kde tam mluvili různý lidi a našel jsem od ní dopis, který ona mi napsala ten večer, co jsem řekl, že tu knížku dělat nebudu, protože je to moc kontraverzní pro moji generaci, pro moji vlast. A ona napsala, že si myslí, že je to důležitá informace, že někdo knížku neudělal v době týhletý a že to je důležitá informace pro budoucnost. To se pak stalo v té americké verzi, že úplně odpadla ta rodina, což jsem dneska rád, že tam byly malí děti, kteří si hrajou na nějakých těch hrách a vůbec nevěnují pozornost tomu tatínkovi, ale ta knížka se stala daleko vážnější a stala se velmi významnou knížkou v Americe o nějaký osobní svobodě a do dneška je to používaný, že třeba jsem dostával dopisy z indiánských rezervací
kdy ty lidi psali, že jsem to musel mít hrozný, což já zase takhle jsem to nemyslel, tam byl taky ten celý aspekt toho snu o Americe, který se nikdy nepotvrdil, protože jsme si mysleli, že Louis Armstrong bydlí v nějakém zámku a je ale to se dá těžko vysvětlit, čili v té Americe ta knížka byla přijatá jako knížka o osobních svobodách. Tady vím, že moje generace s tím měla problémy, protože říkali, taky jsme měli legraci, ale a ty si dělal z toho, že to je... Tady bylo těžké k tomu zaujmout pozici, což je těžký do dneška, protože jsem se včera díval na nějaký film o chartě a zase je to velmi obtížný, protože najednou se člověk na to dívám tak, že když my jsme tehdy hráli rock and roll a viděli jsme dizidenty, tak jsme říkali, to jsou patetický dizidenti, ale z dnešního hlediska jsme se k ním měli připojit a my jsme si říkali, my posloucháme Led Zeppelin, to už bojujeme dost proti tomu režimu a přitom ten režim nás měl spočítaný, že jo. Ale to po bitvě je každý generál, čili takhle to bylo. A ta knížka je pro mě do dneška taková komplikovaná. To není jasná knížka, to je velmi komplikovaná knížka a možná jako bohužel díky tomu, co se stalo teď na Ukrajině, až třeba bude mít význam časem, anebo nebude mít význam vůbec, protože je to knížka, která zanikne časem. No. Nevím, to pro mě je to nejvíc komplikovaná knížka asi a i pro mě nejasná do dneška, protože jsem spoustu věcí musel zjednodušit takže to je dobrá otázka, ale otevřená rána. Dobře, děkuji. Děkuji, tak ještě nějaký dotaz, abych někoho... Takže já vám moc děkuji za vaše poslouchání, za vaše dotazy a máte možnost, vy, co jste si koupili knížku nebo přinesli, slyšela jsem také, že někdo má sebou, aby... Já myslím, že ještě nebyly ani knihy k dostání a to už někteří lidé si je přinesli. Tak to je hezké. No, ne, jinou třeba. A jinou, tak to jinou. To jinou. Vím, že jinou. Ne, nebyly k dostání, opravdu to nelhal. Nakladatel opravdu včera jako teprve ji dovez a řekl, že jsou naprosto čerstvé, to je pravda. Takže děkuji a hezký večer vám přeju. Já vám taky děkuji. Děkuji moc. Pro Lucka Lukáše. Tak, prosím, děkuji. Dobrý den. A vy to chcete pro? Ještě nevím, jak to mám podepisovat, jak jsem tam udělal srdíčko, ale to možná nebudu dělat. Tak to máte unikátní. Ještě nevím, co tam budu dělat. Prosím.